Ahojky všichni, tady Sunshine a já vás vítám u nové sketchbook tour. Dneska jsem se vás stejně jako minule rozhodla vzít na zahradu, ale do trochu jiné části naší zahrady. Mám tu hned 3 deníčky, které jsme si ještě společně neprohlídli, ale myslím, že dneska se podíváme jenom na tenhle, který je nejnovější, je takový nejméně chaotický a líbí se mi z nich asi nejvíc. Koupila jsem ho v Macpenu za 88 korun a nevím, jestli bych ho úplně doporučila, ten papír není nejlepší, moc to nezvládá ani linky, vodovky a i s některýma fixama to má problém. Na druhou stranu cena výkon je to fajn, 88 korun není moc. Taky jsem si na ní dala různé nálepky, jak můžete vidět, a ty mám teda taky z Macpenu. A potom tady vidíte, že jsem začala 7. a skončila 18. Když ten deníček otevřu, tak první věc, co uvidíte, je dopis. Ten vám ukazovat nebudu. A tady tohle je potom první obrázek. Nakreslila jsem ho na zastávce trolejbusové, když jsem jela z města po tom, co jsem si ho koupila. Vlastně hned ten den. A je to namalované brush markerem z Macpenu. Vůbec nevím tu značku, ale stál asi 55 korun a vydržel tak jako 3 dny. A pak už vůbec nepsal, takže tak. A jinak je to vybarvené pastelovýma zvýrazněvačema od Stabilo, které já nesnáším na zvýrazňování, protože mi přijde, že pak ten text vůbec nejde přečíst a tak. Ale na vybarvování jsou fajn. A jinak si to můžete přečíst. A pro ty z vás, co moc neumí anglicky, tak je tam víceméně napsané, že někdy se zlepšíte a začnete se mít rádi, protože jste se právě zlepšili a jste úplně jiný člověk. A pak potkáte nějaké lidi, které jste znali dřív a uvidíte, že oni se zlepšili a změnili ještě o moc víc a cítíte se zase špatně. A nevím, jestli to úplně dává smysl pro někoho, co to nezažil, ale byla to jenom taková myšlenka, tak jsem to sem napsala. Tady není nic. A potom druhý obrázek je tady tenhle a já ho nesnáším. Tuhletu věcičku jsem dělala na streamu a já nikdy, když streamuju, tak se nemůžu úplně soustředit na to kreslení, protože odpovídám na vaše otázky, furt něco kecám a tak. A taky to tak vypadá. Jinak tady jsem používala poprvé asi tak po 4 letech anilinky, takže tady taky poznat, že jsem s nima moc neuměla. Tady jsem si zkoušela zase ty anilinky, jsem si koupila nové a ony vypadají tak, že to jsou takové kulaté paletky, na kterých máte vždycky 6 barviček a jsou toho asi 4 patra a zasouvá se to do sebe. Tak jedno z těch pater jsem si tady zkoušela a pak jsem s tím zkoušela malovat. A já jsem tohle dělala asi o 8:30 večer. Byli jsme s taťkou venku a malovali jsme a vůbec na to nešlo vidět. Takže proto to nevypadá úplně nejlíp a taky tady jsou různě fleky od tohle obrázku. Tohle prostě nejsou moje oblíbené stránky, takhle to řeknu. Tady je další obrázek a tenhle už oblíbený je a hrozně mě bavilo to kreslit a hrozně se mi líbí. Tady jsou Troy Sivan a Ariana Grande. Je to podle fotky, co má Troy na Instagramu a tady vidíte, že se to hrozně maže a je to obtisklé i tady. A já jsem to vždycky jednou za čas vygumovala, ale mrzelo mě, že se to tak maže, protože samozřejmě ty fleky se tam jenom tak neobjeví. To je pigment, který jde prostě z toho obrázku a ztrácí to ten kontrast a ty stíny ztrácí tu hloubku a tak. Takže jsem se to pokusila vylepšit tím, že jsem na to dala takovou, no, já chci říct folii, ale to je vlastně obal od sešitu, který je ostřihlý do tvaru toho deníčku, je to tam nějak zalepené a nepomáhá to. Pořád se to maže, jak vidíte, takže to se moc nepovedlo. Tak, tady ta další stránka je takový barevný borčus, já vám na to trochu přiblížím, ať to vidíte. A já jsem vlastně dostala brush markers z Lidlu, které jsou moc fajn a měli tam asi tak 2 týdny zpátky sadu, asi za 100 korun a bylo jich tam 24, což je fakt super. Ale teď, když vám to říkám, tak už je vám to stejně na nic, protože tam nemají a na webu podle mě Lidl papírnictví nemá, nebo jsem ho minimálně nenašla. Ale zkrátka zkoušela jsem si je a navrhla jsem takovou postavu, takového kluka a tady jsem kreslila, co by tak jako mohl nosit. A tady toto vypadá jako spodňáry a měly to být plavky. Takže tak a tady jsem napsala ještě takový citát, make your broken heart an art. Sorry za moji výslovnost.
A tady tohle, to jsem viděla na jedné holce v Londýně, asi před rokem a půl. Ona to měla vytetované zezadu na krku a hrozně se mi to líbilo, takže jsem to napsala sem. Tady tohle je collab s jednou holkou na Instagramu a kreslili jsme nejoblíbenější fotku z našich Instagramů jako navzájem, takže tohle je moje nejoblíbenější fotka z jejího Instagramu. A je to dělané teda převážně vodovkama a pak ta tráva je z části anilinkama. Tady toto to bylo kreslené podle mého selfiečka, takže jsem trochu začala jako autoportrét, ale pak jsem si některé věci trochu pozměnila, aby se mi to víc líbilo, aby to bylo hezčí a tak. Takže to nejsem já, ale měla jsem k tomu předlohu a tady jsou potom jenom nějaké hvězdičky. On si teďka koupil takovou sadu těch hvězdiček a zalepil si tím kamery na mobilu, na iPadu a tak, takové ty selfie kamery, aby prostě nešel vidět. A pak mu jich hrozně moc zbylo, takže mi je dal a je tady všude lepila. Tady je tenhle ten obrázek, je hrozný, vůbec se mi nelíbí a překreslovala jsem svůj starý obrázek a tady ty ruce v poměru s tímhle jsou hrozné, ty barvy jsou strašně vybrané a tak, takže o tom se nebudeme moc bavit. Tady tenhle obrázek se mi líbí moc a původně to byly tři takové menší obrázky a pak jsem se rozhodla je spojit. A kreslila jsem teda naši zahradu, takže jsem začala tady s tou lavičkou, tady jsem nakreslila kousek, pak jsem kreslila větev, pak jsem kreslila nějaký jako řetěz a nakonec jsem se rozhodla, že bych to mohla teda spojit a dopadlo to takhle a je to trochu takový chaos, ale je to takový barevný chaos a líbí se mi to. Máme hrozně takových těch lampionů, světýlek, rostlinek a tak na zahradě. A tady potom je portrét, brush markers a nejdřív se mi to hrozně líbilo, když jsem to dělala a pak jsem se na to podívala. A přišlo mi to jako někdo těsně předtím, než kýchne. Nevím proč, ale teď, když se na to podívám, tak vidím prostě jenom člověka, než kýchne. A taky tady myslím, že mi to někdo pokapal vodou, z největší pravděpodobností já. Takže tak. Tady jako další je tady komiks, ten vám ukazovat nebudu. A pak je to tohle, to mám na Instagramu. A já jsem vlastně v noci nemohla spát a zkoušela jsem všechny metody, jak usnout, prostě cokoliv, abych usla, protože jsem byla unavená, nemohla jsem spát. Já vím, to dává hrozný smysl. A nakonec jsem se nějak smířila s tím, že asi neusnu a šla jsem poslouchat hudbu a poslouchala jsem The Good Side od Troye Sivana, kterého jsem tady kreslila před chvílí, mohli jste si všimnout. No a napadlo mě, že bych mohla nakreslit sebe, jak kreslím, takže voilà. Tady toto je hrůza a kresla jsem to večer a vůbec mi nešlo nad ničím přemýšlet, takže jsem prostě kresla tuctové portréty a vypadá to hrozně. Tady toto je taky hrozné a tady toto je vlastně spolupráce zase s jednou holkou na Instagramu a zase jsem to dělala na streamu, takže jsem se nemohla soustředit. A my jsme dělali to, že jsme pro sebe navzájem vybrali fotku nějaké zpěvačky, co jsme měli nakreslit a ona mi vybrala tady tuhletu fotku Lady Gaga. A myslím, že kdybych nakreslila celou stránku prostě tady tak modře, kdybych udělala, kdyby tam prostě bylo jenom to pozadí a tady tu babu bych vymazala, takže to bude hezké, ale prostě takhle ne. A já jsem pak tu spolupráci překreslovala, protože tohle jsem nechtěla zveřejňovat a já vám to hned ukážu. Tak, tady máte pak tu překreslenou verzi, to mám i na Instagramu a to myslím, že teda vypadá mnohem líp a je to kreslené pastelkama od Kohinoru, Polycolor a já miluju pastelky od Kohinoru. Pokud to nejsou takové ty dětské, které jsou hrozné a jsou tvrdé jak Stolwerk, tak jsou Kohinorky fajn až na tam ty jedny. Tady tyhle dva obrázky jsem kreslila ve vlaku. A jsou to vlastně dvě moje sledující na Instagramu. Já jsem dělala soutěž za 700 sledujících, že budu vlastně kreslit své sledující a tyhle dvě holčiny vyhrály a ještě jedna, kterou vám ukážu za chvíli. A je to kreslené těma brush markers z Lidlu a jenom jako podklad je tady pastelový zvýrazňovač Stabilo a tady jako podklad je tělový Copic Marker. Myslím, že je v odstínu Pink Flamingo. Tady je jenom takový hrozně rychlý portrét, který jsem dělala v kavárně v Praze, když jsme byli tam s mamkou na výletě. Vlastně, jak jsem dělala ty věci ve vlaku, tak to bylo cestou tam. A ono hrozně pršelo, tak jsme zalezli teda do kavárny a tam jsem to udělala, tuhletu věcičku.
Tady tenhle ten obrázek jsem udělala do challenge Draw This In Your Style a vlastně vy na Instagramu, pokud mě sledujete, tak jste tenhle můj obrázek mohli nakreslit ve svém stylu. O tom ten challenge je a včera skončil, takže je to docela chvíla a já ne vždycky úplně mám ráda tady ty prostě linky, ale na to Draw This In Your Style je to dobré, protože mi přijde, že když se ti lidi můžou držet těch linek, takže se jim líp kreslí, takže jsem si říkala, že se jich víc zapojí. A můžete se podívat víc zblízka takhle zas. A jinak mám ten obrázek i na Instagramu. Já jsem si v Praze koupila 4 nové Copic markery. Já vždycky kupuju tělovou, potom hnědou, protože hodně kreslím sebe a chci mít nějakou pěknou hnědou na své vlasy a oči. A pak si vždycky koupím nějakou třetí barvu, která se mi prostě líbí a používám ji na oblečení nebo na make-up a takhle úplně náhodně. A teď jsem se rozhodla si koupit 2 tělové, ať nejsou všichni lidé ve stejných barvách, ať můžu taky trochu stínovat. A jinak tady toto, to jsme šli do Mekáče na kafe a já jsem si zkoušela ty svoje nové kopiky a tohle je hrozné. To vypadá jako něco mezi hovínkem a opicí, tady to, co má na hlavě. Ale já neumím kreslit kluky, chci se v tom zlepšit. A tady tohle se mi moc líbí. A jinak ty růžové detaily a tak, to jsem dodělala zase brushmarkrama z Lidlu. Na ty se můžete podívat tady, co je to za odstíny. A pak tady jsme byli ve večerce a tady jsou nějaké nálepky z ovoce. Takže tak. Tohle je z kočičí kavárny na Smíchově, kde se mi hrozně líbilo a ty kočky tam byly přátelské, což normálně jako moc nejsou. A takhle, když to srovnáte se psama, tak asi nebyly přátelské, ale víte, co myslím. Prostě na to, že to byly kočky, byly přátelské. A mně se tam hrozně líbilo a měli jsme tam úplně vynikající čokoládové tiramisu a limonádu a bylo to úplně super a potkala jsem tam takovou hrozně sympatickou holku. A tady jsem kreslila jenom jednu z těch koček a já zvířata moc kreslit neumím, ale nakonec jsem to nějak zvládla. Takže to je s tama. A tady jsem si dělala poznámky, jak kreslit s guášem. A tady toto, to jsou jenom lidé, co jsem viděla v Praze. Takže tady ten kluk, ano, je to kluk vždycky, když se nějaký můj příbuzný dívá na ten sketchbook a já říkám, jo, tady jsem jenom kreslila nějakého kluka, co jsem viděla a tak se mě ptají, jestli je to opravdu kluk, protože vypadá jako holka. Takže tak. Pak jsem nakreslila tady tu holku, která měla úplně boží make-up. A pak, když jsme byli v Praze, tak jsme se byli podívat na Pride a byla tam spousta právě LGBT lidi a tady jsem a viděla jsem tam spoustu vlastně párů, takže jsem jedny z nich nakreslila. A jako trochu jsem pozměnila ty barvičky, protože jsem chtěla použít svoje nové kopiky, ale jinak ten zbytek jsou prostě ti lidi, co jsem viděla. A tady tahle ta stránka se mi nelíbí, protože je to prostě takový hrozně divný nějaký styl, ale no aspoň jsem nakreslila něco takhle. Chtěla jsem zachytit, jak tam ti lidé vypadali a vždycky je můžu překreslit nějak hezčej. Tohle jsem dělala, když jsme byli na večeři v Noi a vůbec moc nevím, co to má symbolizovat, ale líbí se mi, jak jsem tady nechala ty bílé místa na tom oblečení. Ten obličej je v takovém trochu jiném stylu a jinak tohle je zase kopikama, brush markers a ještě perem. Tahle stránka je ze Starbucks. My s mamkou máme hrozně oblíbené to Starbucks u Pražského hradu, tam je to nejlepší a je tam úplně krásný výhled, takže tak. A pak si můžete vyjet na Pohořelec, projít se okolo hradu, jít si tam dát kafe a pak Petřínem dolů, takže to je moc fajn. A já jsem měla blueberry cheesecake frappuccino, tak jsem ho nakreslila, tady jenom vizitka ze Starbucksu. Tady pak výstřižky z účtenky a tady je jedna Asiatka, co jsem tam viděla a měla fakt boží outfit a měla k tomu ještě červené lakýrky, které se mi hrozně líbily, ale prostě je useklá, nemá tam nohy, tak tam ty lakýrky hold nejsou. A tady je ta třetí holčina, co vyhrála tu soutěž vlastně, to je, jak jsem kreslila ty followery. Ahoj Leni, jestli se díváš. A tady toto se mi docela líbí, jako v tom obličeji se mi trochu zdeformovala, hele, ale jinak třeba se mi líbí, jak jsem udělala tu ruku a ty srdíčka jsem tam dokreslila. A taky já hrozně ráda stínuji takovýma divnýma barvama, jako růžovou, modrou a tak. Tady toto je hrůza, to jsem kreslila ve vlaku a zase
Já nevím, já někdy jdu prostě kreslit, ale vůbec mi to nepřemýšlí, takže kreslím náhodné tvary a pak vymýšlím, co z toho udělám. Takhle to většinou mě je. A to je zase leňa, protože se mi nelíbilo tam to minulé, protože jak říkám, zdeformovala jsem jí obličej, tak jsem si ji pokoušela nakreslit znova, ale nakonec jsem vystavila ten druhý obrázek. Tohle jsem kresla ve vlaku, tady nějaký kluk a připadá mi jako Kaz z Šesti vran, jenom jako barevný, myslím, že Kaz bude nosit jenom černou a tady tenhle teda nosí trochu jiné barvy. A tady je potom nějaká holka. A na to, že jsem to dělala ve vlaku, myslím, že je to fajn. A zase tohle jsou brushmarkery a kopiky, ale já kopiky zase tak jako nepoužívám, já to mám jenom jako takovou tu base barvu, aby tam prostě nebyly fleky. A pak ten zbytek dodělávám brushmarkerama. Tady jsem kreslila naši zahradu a tohle je takový barevný chaos a hrozně se mi to líbí. A je to zase brushmarkerama z Lidlu. Myslím, že kopikama jsem nekreslila vůbec nic na tomhle obrázku. A moc se mi to líbí, můžete se na to trochu podívat. Já vám zase trochu přiblížím tady. My máme houpací síť, bylinový záhonek, bambusový plot, takže je tam spousta barviček. Tady jsem se pokoušela nakreslit nějakého kluka, na to jsem použila fotku z Pinterestu, ale ty barvičky jsem si zase vymyslela, že jo. Ach, ty vlasy jsou hrozné a já neumím nakreslit vlasy ani když k ním mám předlohu. Fakt bych si měla cvičit kreslení kluků. A tohle mi trvalo asi 40 minut a pak jsem byla hrozně z toho úplně hotová a nelíbilo se mi, jak to vypadalo, tak jsem tady jenom rychle načmrkala nějakou věc, která možná je květina a možná ne, kdo ví. To je hrozné, tady jsem byla s kámoškou v parku a ona dělala takový naprosto strašný obličej, když jsem si fotila, tak jsem to pak musela nakreslit. Pak je to tohle, což se mi hrozně líbí a mám tam nějaké překlepy tady v té ájně. Ale jako ta myšlenka se mi líbí, to, co jsem sem napsala, jenom prostě jsou tam překlepy a vím, že tam jsou, ale nemám to moc jak opravovat, protože to pero nejde vyzmizíkovat. Z nějakého důvodu prostě normální plnička bombičky, ale zmizík na to nefunguje a nechci to škrkat, takže tak. A tady jsem nakreslila jenom nějaké dvě paní, které tam měly piknik, tak je to jenom taková rychlá skica. Tady je spousta, ale fakt spousta lidí. A tady tenhle ten obrázek jsem si řekla, že můžu vždycky dělat, když právě nebudu, jakože mi nepůjde myslet, ale budu chtít kreslit, protože obličej dokážu nakreslit úplně vždycky a pak nebudou vznikat takové blbosti, protože jsem vždycky jenom dokreslím nějaký ksicht a ksicht neskazím. takže tohle jsem kreslila doma, na zahradě, v autě, v autobuse, v práci, všude, a v parku taky. A hrozně se mi líbí tady tenhle ten kluk. A pak tady tahle ta holka a tahle je taky fajn. A když se mrknete na můj Instagram, tak tam k ním mám takové trošku příběhy a tak a jak se jmenují a tady ty věci. Napište mi když tak do komentářů, jestli chcete, abych vám vykládala i ty příběhy k těm obrázkům, nebo by to bylo moc, moc takové zdlouhavé. A jo, ještě na tady tuhle, to se můžete podívat zblízka. A jinak tady jsem zase kombinovala kopiky a brushmarkers, ale kopiky mám jenom tři barvy, jak jste mohli vidět, takže většina jsou ty brushmarkery. Tady jsem si fotila selfiečko. A pak jsem ho kreslila, takže tak. Tady je moje kámoška Anetka, tady jsem já, tady kočka. Takže tak. To je jenom taková malá věcička. Tady jsem jela právě autobusem a pokoušela jsem se kreslit věci okolo mě, ale hrozně to házelo a taky jsme každých tak jako 10 sekund měnili směr, takže tady jsem třeba kreslila mraky a zůstalo to jenom takhle, protože jsme pak zahli. A tady ty věci jsem kreslila, když jsme vlastně stáli, protože někdo přisedával. A tady je potom cesta a byla tu taková divná věc, což furt nevím, co bylo, protože to vypadalo jak elektrické vedení, ale nešly z toho žádné dráty. Takže tak, to jsou jenom takové malé skici tuškou. Tady tohleto jsem dělala na streamu a hrozně mi to připomíná Emily Strange, jestli tu knížku znáte, protože ty ilustrace jsou takové v podobných barvách a ona má podobný ten účes a tak. A tohle jsem dělala, jak už říkám, na streamu a dostala jsem zadání, že mám nakreslit něco depresivního.
Takže tak. A spíš než depresivní, mi to přijde také znepokojující. Teda. Tenhle ten obrázek se mi líbí a myslím, že se mi líbí, protože jsem se na něj moc jakože nedívala, že to byl asi poslední obrázek, co jsem sem nakreslila. A ty ostatní jsem viděla 100krát, když jsem tím deníčkem listovala, abych se dostala na prázdnou stránku, a tenhle jsem prostě, tenhle nemám okoukaný, proto se mi líbí. A já jsem asi tak jako před 4 měsícema jsem začala poslouchat Lanu Del Rey a úplně ji miluju, Lana je boží, a teď jsem od ní našla novou písničku Love, nebo jakože není úplně nová, je asi 1,5 roku stará, ale já jsem ji nově objevila, takže tady jsou jenom nějaké slova. A tady jsem já, jak na ní tancuju. A zase to jsou brushmarkery, jenom ta pleť je kopikem a ty vlasy jsou kopikem. Tady je ta Lady Gaga, to už jsem vám ukazovala. A tohle je poslední obrázek v tom deníčku a je tu, děkuju, že jste se ke mně připojili, děkuju, že jste tu se mnou jakože byli. A tady je jenom obrázek mě, jak se s váma loučím, a tady mám v ruce ten sketchbook a tady mám nějaké oblečení. Tady tenhle crop top jsem si koupila v Praze, je moc fajn. A tady už potom je jenom, to jsou už desky a jsou na tom stránky a je tam napsané, co na které je, takže můžete si to když tak stopnout a přečíst si to, ale vy už jste stejně všechny ty věci viděli, takže takže tak. To je všechno pro dnešní video, já doufám, že vás bavilo, i když bylo trochu chaotické, určitě mu dejte like, pokud se vám líbilo, a můžete mě odebírat. Mějte se nádherně a uvidíme se příště. Mua.